celá hodně zvláštní atmosféra. Taková tajemná. Asi nás něco čeká, ale my doopravdy upřímně nevíme co. Víme jen to, že to je překvapení, ale nevíme, jestli to je dobré nebo špatné. Nestrašníky, holky, co se na nás zase připravili? Co to asi bude? Třeba to bude Charli D'Amelio! To by bylo super! Ne, a nebo dostaneme nějaký zvířátko? Jo, nebo zvířátko, to by bylo super. Takové verku, pamatujete? A nebo bude třeba nový studio, no to je blbost. Tohle je zrovna... A nebo to bude nová členka. Nová členka? Ne. Nestrašte holky. No, holky, nám nezbývá nic jiného, než počkat. Ne, ale já nechci, aby se někdo... Čekáme. Počkáme. Já se bojím, že se rozbrečím. Dej mi si ruce, pojďte. Jsme v tom spolu, jako já se nebudu koukat. Pojďte mě. Já se nebudu koukat. Já brečím. Koho držím ruce? Moje. Já a druhá je nekčeho. Nekoukat. Nekoukej se, nekoukej se. Ahoj holky. Ahoj, já jsem Míša, tancuju s Kajou a Bambuláčkem a dneska si zajedou na 5. členku Lollipopz. Jsem dost zvědavá, jak na to holky budou reagovat. Jdeme na to. A teď se jdu schovat a čekat na holky, než přijdou. Lála Lumi, Lumi, Lumi z barvy zbožňuje, Lumi z barvu ukáže. Lumi svítí, Lumi mluví, chytej barvy, mixuj tóny. Lumi na tebe čeká v bambuli a Sparkis. Ježišmarja, tak to je... Takže já jsem tady asi už půl hodiny a mezi tu dobu mě napadlo, co kdybych si vymyslela nějaký svůj pozdrav. Takže to jdu zkusit. Co by mohlo být dobrý? Co by bylo dobrý? Čusík, busík. To vyšlo, čusík, busík. Ať to není tak dlouhý, tak čusík, busík. Mám to! Holky už jsou ve studiu, takže nehrozí, že by mě potkali, už se nemusím schovávat. Za chvilku půjdu za nima a jsem strašně nervózní. Ahoj holky. Ahoj. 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 Je, ty máš moje... Je, ty máš stejnou mašličku jako já. I fakt? Jo. Tak to je dobrý. Já no, co vám říkám. A já taky ne. Ahoj. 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 Tak já jsem zde přišla jako 5. členka Lollipopz. Ne. Taková. Chcíplá LOLLYMÁNIE. Chceš potom pájí chipsy, ona má takový chipsy. Jo. Já nechtěla jsem to říct, jakože, ale jakože jsme úplně potichu, chápete? Holky, to je. Já nevím, to je úplně zvláštní. A kde máš bobík? Bobík, ten se koupí a přinese. To ještě není. A zaspíváme si něco? Nějaký refrén? Já jsem se rozespívala. To nevadí. Já tak. Víkend? Ať je víkend. Jo. 3, 2, 1, tak. Ať je víkend věčný, la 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 la. Ať je celý týden víkend a nic víc. Těž se, bav se s námi, la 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 la. Poletíme spolu večer na měsíc. Počkej, já jdu pro mobil a přidám tě do skupiny Kaja a Lollipopz. Holky, ale my máme choreografii jenom jakože tak ve 4 a tak. No jo, i choreografii. Budeme muset dělat všechno znova. To nevadí, ale vy to umíte. Jsem ve prostřed. Ne, já jsem na kraji. Ne, já jsem ve prostřed. Ne, já jsem na kraji. Jsem na kraji. Já jsem ve prostřed. A jaký budeš mít pozdrav? No, napadlo mě, ale teda nevím, jestli se vám to líbilo. Čusí busík. To jsem si teďka vybavila. To jsem si říkala v hlavě teďka, čusík busík. Já taky. Fakt? Čusík busík. Nazdárek párek. Čaj, klaj. Čauky. Ahojky. Eliška, umíš si už udělat paruku? No, jakože tak trochu, ale pomáhali mi s tím. A kolik je? Tak si typni. 10? Nebo bude 11. Ty jsi nejmladší a já menší než ty. No, tak jako logicky. Počkej, je menší než Niky? Jo. Můžeme si stoupnout. Máme si stoupnout? Ano, stoupnout. Niky, stal se zázrak. Já si myslím, že asi budeš vyšší než já. Určitě. No, musíš se ne, já nechci. No, dobrý. Jo. Já nebo ona? Nikdy. Niky, ty seš vyšší! Ale nebo já mám pocit, že já zůstanu zase a ty zase, ne, že já vyrostu. Ale úplně hustý, že nás bude 5. Takže to bude 5 telat. Seš ráda? No už to nebudou 4 telata! Já si myslím, že já jsem taky velký tele, takže já jsem 5 telat. To je jako... To je divný. To je jiný telata a telat. Fanklub Lollipopz je tady! Chceš s námi soutěžit o skvělé ceny? Koukat na LOLLYMÁNIE, které jinde nenajdete? Dostávat exkluzivní dárky anebo si s námi užít celé natáčení? Stáhni si aplikaci a staň se členem našeho oficiálního fanklubu! Já si myslím, že bude ještě možná větší změna, než kdyby někdo odešel. Že to jo, to jsme ještě nikdy nezažili. Ne. Jakože. Jo. To asi jo, no. Počkej, oni budou i nový merče fialový, trička, mikiny a tak? Já si fialovou mikinu. Fakt? Tak to jsem ráda. Tak co, holky, co na to říkáte, že jsem 5. členka? No, takže. No, takže jako asi. Už nás není tolik, ale tolik. Je to hodně takový úplně jiný, když si představím, že vždycky jsem jakože Lollipopz, tak jsem si hnedka představila 4 holky, ale teďka to bude prostě 5 holek. A všechno jako bude to úplně jiný, ale říkat, že mám 4 kamarádky. Ale ty si to jako můžeš říkat furt, jo. No jako jo, ale jako chápeme se. Ale je to hezká změna. Jako je to lepší, kdyby někdo odešel. Bylo horší. To teda. Já mám rada, že je nás 5 a zároveň to furt dokáže jako pochopit, jako co se to tady děje. A jsi to typovala, že bude 5. členka? No, my jsme to s Eliškou typli. My jsme si s Tiky typli, že nás sežere lev. Jo, my jsme si typli. A já jsem tomu věřila. To je si to. A pak jsme si s Eliškou mysleli, že sem přijde Charli D'Amelio. O, to je škoda. Máš ráda Charli D'Amelio? Jo. Dobrý. Tam si uhlavila. Jdeme pohledem. Tak to ne. Já mám radši Dixie, ona je místo. Já Dixie je hodně. Je co? No, počkejte, holky, ale já vám ještě něco řeknu. Byl to prank. Já to teď nechápu. Cože, ne, já to neměl, to je na mě moc. Ne, cože, já už jsem pak Lollipopz nebude. Já jsem si z vás srandu. Nepadej na mě! Je na mě moc. A já to nechápu. No teda já nevím, jestli pátá členka bude. Asi ne, podle. Prosím, může tady být i Míša. Já už jsem, já už to nevím. Může tady být i Míša. Já už jsem chtěla, až tady jsem to už plánovala. Prosím. A teďka řekne, že to je prank tank prank. No co? Teďka řekne, že to je prank tank prank. Já vás chtěla, že to... Žádná pátá členka. Taky se tím brečí. Já to nemám ráda tohle. Já se směju, ale brečí. Ne, Míšo, to znám neměla dělat. Míšo. No, takže takhle to dopadlo. A pak je to prank, zůstanou 4 holky Lollipopz. U dalšího videa, čus! Já jsem naštvaná. Já už nevím, jak byste mě jako chtěli, jo? Už jsem byla šťastná. Já už jsem byla jako smířená, že budeme konečně pět. Vy byste mě jako chtěli, jo? Jo. Aha. Ne, prosím, ať teďka řekne, že to nebude. Prosím, nejde to změnit. Nemůžete být. Co kdyby si ta LOLLYMÁNIE nedávala a byla by tady někdo? Já teda nechtěla. Míša. Já to řeknu. Kdyby to vážně byla velká. Teď mi to ještě jednou, proto velká změna.